Ešte jedno, Javad. Hi, here is Javad. Jdeme pro nejaký detskou verzi. Ať mají radosť. Let's go to do something for the kids. Snažte sa nejak vybrať nejaké materiály, keď tam sú nejaké obrázky. You can find something with pictures. Aby im inspirovalo nosiť to roušku. Yeah, so they will like to wear it. Jako, podľa odhadem, ako to bohatie stačí takový obdelník, a vám to řeknu, třeba 20 na 30. This rectangle is 20 cm for 30 cm. A na šňuru vyrobíme takové srdíčkama, aby měli větší radost. Yeah, and this is with hearts, so they will be happy. Na dětské verze bohatě podle oka vám to řeknu, že to nevadí, když ta šňůra je delší, to zkrátíte kdykoliv. It can be a bit longer, you can cut it off. Zase, 3 až maximálně 4 cm. 3 or 4 cm wide. Stříháte takhle, podle oka žádný kreslení, žádný, jo? You cut it by your eye. And twice. A jdeme šít. And let's go to sew it. Obdelníček, jestli má líz a rub, dáte na líz, zahněte. A doma? Give it with the pictures up. Centimetr a půl dáte, zahněte sem. One centimeter and half. Další centimetr a půl. On the other side the same. A snažte se půl centimetr vynechat. And try to sew a half centimeter from... No. Udělat otvor na ten filter. You need to have there something for the filter. Všechno podle oka. All by the eye. Takový otvoriček jako na... There you will give the filter. A když máte šňůry jako rub a lid, to je pro vás je lepší. Rub, no, to je jedno. Dáte zase podle oka rozpulený, dáte 30 cm ven. You give 30 cm out. A faldičky udělat pro děcka doporučuju postavit maximálně 8 cm. Yeah, and for the kids it should be 8 cm long at the end. Aby neměli zase poselení té váže. See you together. Zrcadlovka, první faldíček, dáte odpadku. On the other side the same. 30 cm out again. Nic se neděje, když ty faldičky nejsou jako úplně to, aby důležité bylo, aby to nějak jako měl rovnoměrno. Nothing happens when it's not the best. Proč jsem říkal, že rub a lis je lepší na tu šňůrku, protože vezměte na rub, lis vystane ven. Yeah, the pictures are out. Váhnout a musí na to pracovat prsty. To je všechno. Žádný šikmé materiál, protože pak bude hodně táhat a bude vlnit. Stačí jenom tak, podlešíš se. You have to pull. Vy jste židičem toho stroje a to. Takže tady podstatně nějak udělejte, aby tam nějak šel dovnitř. Jo? Tak. You do it all with your fingers. Now one side is ready. Pull. Tahat. Onde dovnitř. Jestli ne, prstem dovnitř. You need to prepare it with your finger. A deska ráda bude to nosit. Je tam otvor na filter a můžete tady zase udělat ten drátek. Proč tady je tak půl centimetr, aby tam vyšlo ten drátek. Můžete ten drátek, mým způsobem můžete strčit zevnitř a jestli ne vám to nejde, stačí jenom propíchnout skrz ten drátek, jo? Yeah, you can give the filter inside. A přizpůsobíte podle toho. Ať se daří, nezapomenout pomáhat lidem. Yeah, help people. A šňůrku můžete zkrátit podle toho délku, jak chcete. You can cut it if you want. Mm-hmm. Oh yes. Goodbye.